Vítejte u další části naší videoporadny se společností Equiservice, ve které si s Markétou Krobovou povídáme o stříhání koní. A dnes se podíváme na konkrétní strojky a vybereme si ten nejvhodnější. Takže dobrý den, jak vlastně mám začít s tím výběrem strojků? Dobrý den. Tak ze začátku si musíme uvědomit především, kolik koníků budeme stříhat. Jestli budeme stříhat jednoho, dva svoje vlastní, nebo jestli budeme stříhat nějaké velké množství koní za zimu. Podle toho vybíráme určitě strojek, jestli z vyšší cenové kategorie nebo nižší cenové kategorie. My tady máme dneska na ukázku strojky firmy Heiniger, což je prémiová značka, aktuálně velmi oblíbená a rozhodně můžu doporučit. Tak pojďme se podívat na konkrétní balení. Co vlastně v tom balení všechno najdu? Tak, ukážeme si tady zrovna skoro nejoblíbenější strojek Explorer. Je to kvalitní bateriový strojek s tím, že dá se pořídit i ve variantě s kabelem, což je tady ten Experience. My si tady teda ukazujeme strojek s baterií s tím, že v sadě máme dvě náhradní baterie. Určitě doporučuji, pokud si koupíme strojek bateriový, si k němu rovnou koupit náhradní baterii. Potom určitě v sadě dostaneme ke strojku nože. Určitě taky doporučuji koupit si náhradní nože pro případ, že by se nám při stříhání stupily, aby se nám nestalo, že koníka nedostříháme. Tady k tomu máme na pájecí stanici šroubováček na upevnění nožů, olejničku, tu určitě musíme používat během stříhání každých 5 až 10 minut a čistící kartáček. Mě napadlo zrovna, když se ukazovala ty nože, jak často se vlastně musí brousit. Tak, tam strašně záleží na tom, jaké koně stříháme. Musíme mít koně dobře vyčištěného, suchého na stříhání, potom se nám ty nože zbytečně netupí. Pokud bychom měli koně hodně špinavého, může se stát, že se ty nože velmi rychle stupí. Takže zhruba dá se říct, na nové nože ostříháme 5 až 8, možná 10 koní, ale pokud ten kůň bude hodně špinavý nebo strojek bude špatně nastavený, může se stát, že ostříháme jenom jednoho. V balení jsou dvě baterie, jak dlouho vydrží? Tak zpravidla baterie vydrží plus minus 2 hodiny až 2,5 hodiny, nabíjí se podobně stejný čas, takže pro případ, že bychom stříhali víc koní, určitě je dobré tu náhradní baterii mít, aby jsme mohli v případě, že se nám vybije, už rovnou nabíjet a použít případně jinou. Tam asi ta výdrž je ovlivněna také počasím, jako je zima, takže předpokládám, že je lepší rovnou mít vždycky jednu baterii na nabíječce, je to tak? Určitě rozhodně nebojí mít připravenou nabitou. V případě, že je chladno, jako je teď v aktuálním období, opravdu ta baterka se vybíjí rychleji. Co vy byste osobně doporučila? Bateriový strojek anebo kabelový? V čem jsou ty výhody a nevýhody? Tak, to se nedá úplně jednoznačně říci, protože kvalitativně je to srovnatelné. U bateriového strojku máme tu výhodu, že nemusíme hlídat kabel. Tudíž určitě, pokud máme senzitivnějšího koníka, který se třeba bojí nebo předpokládáme, že se bude bát, máme o starost mít, že nemusíme hlídat kabel. Bateriové strojky jsou o něco málo těžší, protože tam tu baterii prostě máme přidanou, takže chce to počítat s tím, že o pár gramů jsou těžší. U kabelových strojků máme výhodu toho, že je o něco lehčí, díky tomu, že má příkon ze sítě, tak je výkonnější o něco málo, ale musíme hlídat ten kabel. Takže nedá se jednoznačně říct, co je lepší, záleží, jak moc budeme stříhat. Pokud budeme stříhat hodně koní, určitě doporučuji kabelový strojek. Pokud máme senzitivnějšího koníka, jednoho, dva, tak můžeme určitě šáhnout i po bateriovém strojku. U baterií je omezená životnost, tak by mě určitě zajímalo, jaká je možnost si případně dokoupit náhradní baterie, respektive jaké veškeré příslušenství je v nabídce. Tak určitě si můžeme koupit náhradní baterii. Pro případ, že bychom ztratili nebo se nám rozbil napájecí adaptér, taky se dá zakoupit. Potom široká nabídka náhradních stříhacích nožů, čistící kartáčky, spreje, namazání, čištění, dezinfekci, oleje. Opravdu všechno, co potřebujeme, co v tom kufříku máme, pro případ, že by nám došlo nebo se nám ztratilo, můžeme si dokoupit i zvlášť. U těch nožů bych se rád trošičku zastavil. Kdy vlastně vybrat nějaké další varianty nožů? Protože jich je poměrně velké množství.
ta škála nožů těch typů je rozhodně velká, zase tady záleží na tom, jakého koně budeme stříhat. Pokud máme koně s krátkou srstí, čistou srstí, můžeme šáhnout po jemných nožích, tam to vždy poznáme podle počtu zubů. Čím více počtu zubů tam máme, tím je střih jemnější, ale v případě, že bychom takovéto nože vzali na koně typu Fjord, který je ustájený venku a tu srst má špinavou, i když se pokusíme to vyčistit, nikdy to nevyčistíme tak dobře, pokud ho nevykoupeme, tak bychom ty nože velmi rychle stupili. Takže potom pro tyto typy koní, kteří jsou třeba špinaví, nejdou úplně vyčistit, protože je nemůžeme vykoupat, nebo mají tu srst hodně hustou a dlouhou, se potom prodávají hrubší nože, tam je ten počet zubů menší, jsou mezi nimi větší rozdíl mezery, takže podle toho ty nože poznáme. Na stříhání koní vystačím si opravdu teda s jedním strojkem, anebo třeba potřebuji nějaký menší ještě na ty nebezpečné části, respektive citlivé třeba kolem očí, uší? Tak určitě, když budeme šikovní, vystačíme si s jedním strojkem. Pokud bychom chtěli strojek pouze jeden, nedá se říct, že si můžeme koupit malý strojek a budeme s ním stříhat celého koně. Ten strojek to nějakou dobu vydrží, ale není na to primárně určen, takže určitě nedoporučuji stříhat těmi malými strojky celé koně. Raději si pořídit velký strojek a pro případ, že bychom chtěli mít dobré vybavení nebo že budeme stříhat hodně koní, určitě využijeme i ten malý. Právě pro oblasti kolem uší, kolem hlavy, na citlivých partích, pod nohami a tak. A to si ukážeme všechno v tom dalším díle, kdy vás trošičku více naučíme, jak postupovat při samotném stříhání koní. Takže si nezapomeňte zapnout další díl naší videoparny se společností Equiservice.